Jako žádnou složitost v tom nehledejte, až se stavíte věže, no. A bludiště nebo normálně po cestě? Ne, jenom kolem cesty. Šmara, už nějaký hentai, Takže nebo? já už tady mám nějaký věže postavený, vole. Asi můžeš Já vybrat můžu... buildra. Je tady nějaký hentai builder? Odkud to chodí? Proč Nic na něm bylo nevím. vykouklo anime postava? Toho černýho? Píči, vole. Už stav se vyšší. No, já bych rád, vole, ale... Já vím piču, vole, co mám Jseš stavět. kerej. Jakoby vidím, no. Vidím No, tady tam bude to chodit, dvojtečko a lidi. čísla, no. Je Co? typická. Jo? Tam bude to Dobrý. chodit z toho černého místa. Cajk. Jakoby typická japonská mapa, že jo? Dvojtečka a číslo, no. Výborně. Ty vole, vůbec jsem hrál, moši. On mi to No, hodně vůbec, jako. řekne. No, dobrý, já vám to. Tady Když jsem ty byl nic třeba tady. nepotřebuješ tady. Fakt. Do prdele, já to prodal, já to chtěl vylepšit. To nevylepšíš. Koukám. Ty Tady vole, on to musí můžeš stavět stavět jenom do lepší. píči. No to To je tak rychlý, dopíše. musíš furt stavět, vole. Píči. Zbasra. To ti jeme, ne? Proto ti říkám, že to musíš stavět na začátek. A tak mám peníze ještě takhle v pohodě. A to nejde vylepšovat, jo? Ne, to je jenom lepší. Jo, tak je tam ten duch a ten, ta toverka úplně nad tím kenclem. A to je slow a aura, která snižuje armory o dva. Aha, a co je ten blesk na tom Včku? To, že si změníš buildra jenom. No. A vyplatí se to, abys měl víc taverek nějakých? Ne, on nic nebude stavět jiný taverky. To je jenom to design. A jo. Jako klidně se to zmáčkni. Piči, procházejí mi pavouci, to se mi nelíbí. Počkej, kurva, tam mám kurva, nějaké nové kurva. ability, když jsem se změnil. Tady mám jako za 10 minut něco. To je píčej. To, co to dělá za 10 money? On čišla rybo. Já vůbec nevím, co máš. Já mám nějaký skill, já jsem zvracel za 10 money všechny. Co jsi zvracel? Když si měníš to byl na tom Včku, ten blesk, no. Tak tam máš skilly nové. A já jsem ho teďka použil, už nemám manuální ten skill, takže nevím. No. Skapejte to, nedáte, stenuli, zdejte to. Zatím tráváme Archo. Právě já to zabijem nějak moc rychle teď. Já to dávám, hlavně, jako, já to dávám hodně, jo. Nezapomeňte to, ty lepší běžky stavět. Jo, no, to se právě snažím. A když to dám jako první, mám nějaký bonus nebo něco? Ne. Aha. No máš bonus toho, že ti tam toho nebude chodit tolik. Je tak. A nezapomeňte na toho ducha, na toho ducha nezapomeňte potom. A ten už ho mám, slow? Ducha už jsem postavil, ne, ten dává armor, ten, ne? Ten armor, mám si, že je armor, přesně tak. Prvá já jsem ještě stavět dvěško a nemůžu jít dostavět, protože to nejde nakliknout. To je mrtka. Jo, snižuje armory, a ten druhý duch? Ten pomaluje. Jo. Ty vole, to už jsem měl mít dávno, kurva. To jsem měl mít dřív, ty vole. A není to, je to jenom kolem něj, on má nějaký range, jo? Není to všude. Jasný. Já to mám dobrý range, ty věšky některý. Záleží, co máš za builder, no. What? Někdo tam má minus hodně, jo, a on už skončil. Tak to je ono, to je to Leda, co vysvětluje. To teda, no. Já jsem za těch 90 ty běžky zatím. To už mám 3 za 90. No už asi 5, takže jenom mi. Zatím to docela dávám. No v pohodě. Nemá to moc velký range, no, ten slow. Máš pravdu. Nemá, no. Ale to snižování armoru taky ne. Tohle tam je nějaký hovado, který si ale teď řekl. Ty hovado. Proč? Který to cípe jako nějak hrozně rychle. Tak to jsem asi já, sorry. Rychle.
Ne, ty lítačky já zabijím hodně rychle, no. Takže napíše vždycky do zelené jako první, ne? Jo. Tak teď ne. Ten zelený to dává. Jo, zelený, no. Dva, to má nějaký ženský, vole, píč posraný. Jo, on má toho. Jsem to měl stavět trošku jinak, no, taky. U těm drasináci chodí, a kolik je tady kol vůbec? Jo, tak to už se nepamatuju. Ale vím, že jednou jsem to dohrál, ale nevím, kolik jich je. A to jsem měl fakt dobře. Jo, 16 minut tam je na úřadu, co si. Aha. A běží část dolů, no, tak to bude asi ono. No tý době tady stejně zůstaneme, bude spodně. Jako když bude fortify, tak jsem v pohodě, protože mám CG damage. Aspoň někdo, no. Ty máš magic, no. Takže až mi půjde fortify, tak jsem v prděli, no ten už šel, že jo, teďka. Aha, tak proto jsem v prděli. Já mám hodně siege, tyjo, já mám smesíč, aha. Mám postavíme novou taverku. A vy nemáte každý siege? Ta bude supa. Ta bude supa. Ne, každý má jiný ten. No, ale ty moje krytujou tyhle. Jo, oni všechny krytujou. Oh, nice. Okay. To je docela naprdělal, že máš jenom jakoby jeden typ damage, že jo? To je hodně na hovno. Ty vole, já teď líknu jak svině do píči, vole. Už líkuje, jsem jen nejkoliš nic. No, protože tahle větka mi prostě prošla moc daleko. Tak to prostě stav zatím, že jo, to stav prostě dá. No, se snažím, vole. No, to není tak jednoduchý. Je, docela, to chodí furt dokola. Hrozně, vole. Chodí furt dokola. Umrl si. Já bych chtěl tu stavrku lepší za těch 270, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Já už postavil za 270 postavil. Tyhle stavrky mají bounce, ty moje tyhle ty. Ty vole, má dokonce bounce jako kos. Jo no, to je docela dobré stavrky. Těch 90 mají bounce. Je tohle. A já jsem to prodal, dobrý dala. What? Ono to ještě prochází kolem těch věžek, ty vole. Mě poser, ty vole. La. No, asi to bude chtít víc slovů. Nebudu lhát. Ty vole, já jsem v prdeli. To, ale. To je v píči, vole. To se dám v pohodě úplně. Už jsem do těch 270 odstavit. Mě prodou dva. Čet. Ty vole, ty draci, vole. Přetřel jsem na tu tavertu za 270. Jo, mě nebudu hledat nic. Vypadila se. Mě to neprojde ani z toho prvního okruhu. Tak se někdo má, vole. Hele, tady je nejsilnější, když máš bounce a multishot na těch tavertách. Jasně, vole. A tohle není problém, není problém. Já mám bounce rovno. No, tak to je OP jako prasa. A to za těch 270 má malý range, no 530. Za 90 mají 200 range moje. A má k tomu bounce ještě. Ten to kropí z velké vzdálenosti, až je k tomu bouncujou. Já to vůbec nedám, ale třeba nějaký plošňáky nebo něco. Tenhle to tady vždycky kousek dřív než já. To je pičivo. Dát nějakou lepší už. Ty vole, co to je tohle? Ty vole, to je nějaký divine, ty vole, jak to mám zabít do píči. Divine? Ne. Jo? Ne. To je nějaký ty gnolové nebo co? No, no. Tak ty vole, to nedávám. Co? Ty kokoti. Dejte modrej. Piči stáv, debile, a nefákej se ty ovce posraná, vole. Dělej něco, ty ovce, skurvená! Jo, ale to by to hodně daleko prochází, Blaine. No, to mám dělat, jo, no. Nemám tak dobrý prostě, no. Já bych prošel. Oh shit. Já postavím jednoho ještě infernála. A za těch 810 by se hodil mi šetřit. Má nějaký infernály, vole. No. Jsem to pak kecá, vole. To je pomalý, to to kruzí. Mám taky infernály, ale za 810. Ech, taky potřeboval naše 30 těch 8. To máš nějakýho OP toho, ty vole, on tam má Illidana a já tady s ovcí, ty vole, běhám. No, tak si vem to Včko, třeba jsme jim Včko. Včko. A tady to u toho hýra si to upgrade.
Slovák, že protože je to japonské, tak já nevím nic, jo. Je to něco, co já nevím, co, co mačka vole, nebo. Právě no, tam máš jen dvojtečku a čísla. To je něco jak ty starý Digimoni, vole. No, protože to je v japonštině a to jsem ti nezapravdu, že jo. Tak jsem použil spell a už nemám žádnou manu. No, no, a ještě ti zmizel ten spell, že? Hm. Je taky. Super. Dává, to mě začíná bavit. Ta hra se mnou vyjebává. No, no. 1090 moje věšky jsou totálně OP s tím bouncem. Mm. Ty moje jsou úplně na hovno. Já úplně spamuju a úplně totální easy. Ty píčo, tak tohle vůbec nedávám, co to je? Divine zase. Já proti Divineu jsem prostě hrozně slabý. Já jsem se naproti všemu. Neměl by útočit náhodou Magic jako do Divineu? Enchanted. Asi chaos. Cože? Enchanted. Yeah, no, divine. to je vylepšený heavy, ne? No, Enchanted to je... Divine. To ne, Divine je proti chaosu vlastně. No, Divine to je chaos. Píči. No. Jsem v píči, vole. To nemá nikdo ne. To jsem měl ten spell schovat. Já to prostě nemám čip zabít, vole. Je má skoro každý síč. Nějaký stavitel, jo? Ale nevím, který. Jo, a ten to má hero, ten růžovej. A ten to má nejlepší. To je dobrý damage. Ten je nejlepší, protože ten ignoruje armoru, že jakýkoliv. Jo. Ty já bych našetřil nejradši... 90% to všechno dává. Co? Hero? Jaký to dává? Ignoruje armoru. To nevím. Ten růžovej nedává za všechno. 90% bych ne, já bych na něco šetřil, ale nevím na co. Na to, já mám ten nejsilnější, mě to stojí, vole, hrozně moc. Já si našetřím za těch 810, zkusím, jaká je ta výška. On má hrozně malý range, to je můj nejdražší. Mám 350 našetřených. What? Tyba jsem toho zase líknul jak svině. No já to dám úplně v pohodě, mi to neprochází ani v prvním okruhu. Máš dobrou tu, no, tyba, to se někdo má, kurva. Vychytá. Píče, já měl jít random, vole. A, 45. Já jsem šel random. To jsem v prdeli. Já neměl jít random, vole. A já jsem ho žel. Já to zapomněl hnedka na začátku. Já taky. Tak ten 45, vole, to je fíči, vole. Tomu fakt neberu vůbec nic, ale to je pojeb, vole, jak svým. No tenhle má hero armor, aha, proto mu nic neberu. A divine, oh shit. Vprdali. Já bych neměl šetřit. Zrovna. Já teď vidím, jak svině, vole. Ty vlky no. Vůbec, ty vlky jsou špatné. Nebo přijde tvé možnost. Ty vlky jsou EE. A když já chci šetřit... Ošklivej pejsek! Ne, Číčo! To je můj dortík! Ošklivá Číča! To jsou moje kořeněný křídílka. Jo no. What? Tohle to má zase... A ty vole... Proč chodí samý jebky, ty vole, co nemůžu, vole, zabíjet? Nemůže chodit něco, co taky zabiju, vole? Má tohle. Vlastně, vole, hero, divine, vole, všechno, vole. Vysolíme to tam. Jako nejdál, co se mi to dostalo SMK do té druhé zatáčky, no. Hmm. Jako nic moc. Mně se to nejdál dostalo až na konec. No taky, no, dva. To se nepočítá, ne? Ne, nepočítá. Už mám toho za 810 postavím za chvíli. Ve skutečnosti Blade se mají dostat až na konec. Jo? No, teď já jim co dobu pomáhám právě, no. Už vám už stavím Infernal a plamenové hovory. Ty helikoptéry jsou v pohodě. Kaš. Má 700 range, to nic moc, ale... Damage je docela slušnej. A proč mají moje tavergy tak strašný rozptyl damage? Co to je, ty vole, ty lítající ovce, to jsou dobrý. Moje tavergy mají prostě 6 až 440 damage. No. Takže prostě buď tady za 6 nebo jde 5 za 400. Tak to moje mají jako dobrý damage, oni mají přesný a mám kryty, ale ty vole, je to magic prostě, no. Ta magic je na hovno. Magic je asi nejhorší, co může být, ty vole. Asi ano. To píče, ještě jsem tady udělal blbou mezeru, ty vole, to mě najedlo. Dobrý, ještě jsem to dal, tady. Ty vole, píčňáci, vyserte se na to, ty vole. Tak takhle on jde. Já to musím dostavit tady vzadu. Nakoupu ti prdel, abys měl proč. Já budu spamovat ty za 90, ty mají bounce, co OP. No tak ty vole, jestli máš bounce, vyplatí, no. Tak bych ani chvíle, co, červený tučňák? Do prdele. Tanky mají hero, nice. Jsem spokojen. Ale mají věšky jsou hrozný konflikt. Ta hra se rozhodla, že nejsem dostatečně ojebán. Čau, Golia, hejde. Jak moc to nejde, právě že mi to jde, ne? A to já mám tady
Já mám to tady skoro nejlíp. Je to neprojde jenom tady na začátku, hned to chcípne. A vešky jsou totálně OP. To je ono. Bouncujou a všechno zabijou. Čemu tuší. A... Nebudem hrát Warcrafty, že jo? A teďka hrajeme nějaký Soldier TD. Ty vole, co to je? Kde se tam berou furt ty tučňáci do prdele? To stará mapa, ale ještě si mi nehrál. Po premiéra. Docela mi to jde. Ty vole, jestli projde... No už jsem myslel, vole. Už jsem chtěl říct, jestli projde jeden tučňák. A jestli dáme loko, asi ne dneska. Fakt ne, vole. Co to je, ty vole, za koule? No píči. Spíš ne, ale... My fucking boss! Na příště. Píči. Jako ta, ta věžka za 810 mě láká, má 1800 na 1800 damage. Cože, ty vole, má jenom 1000. No ale to drahý, jak si, ne? No je, no, za 810. True, that's true. Mám 5 minut nějak. Dobrý, pojďte. To není pohodě. Docela easy TDčko, ne? Pierce nikdo nedává. Aha, tak jo, žlutej, kurva. Do píči, ne, mu mi jeden projde. Ne, zap toho ještě. To je hajzlou, vole. What? Jste viděli draka s Pierce atakem? To má bejtlo. Je parodie, vole, na SpongeBoba, vole. Jaké elektrické volty tady? Když se na to ten zelený vysere, vole, kretén debilní, vole. Jaké elektrické volty tu chodí? Za dost peněz na 810. Božky green. Ty piče, tak to je strong AF, ty vole. A projdeme, no, kukaj. Taky na to šetřím, ale ty vole. Jeden projde, no, nevadí. Mě vůbec neprochází. Dáte dneska battleshipy? Nevím, to se mi moc nechce dneska. To ne, no, co vás. Byl bych kale customy, anebo bych dal... Mě se battleshipy teda upřímně dal nějaký RPGčko, abych dal Black Road. Ty vole, já na to nemůžu šetřit, když to nedávám do píče. Nedal bys Blade Black Road? Ne. Jsem na straně. Nevím, možná. Blade už mám druhou. Jdi do prdele, vole. Prostě nedávám, ty vole, to nejde, vole. Pičo. A kurva, tohle to bude průsad. Nějaké krvavé lázně tady přišly. Jdeme hero, proto je tolik nedávám, no. Už mám toho nejsilnějšího, ale ty vole, nevím. On má nějaký spell. Vypadal, že dal nějaký spell. Možná jsem to vzal. Jo, kolik peněz zase mám? Já už jsem v prdeli, vole, já končím. Mám peněz jak svině. Mě prostě prošla wavka, vole, jak svině, jo. Nemám šanci se z toho dostat. Mám strašně moc peněz. To jako jestli, vole, tohle všechno zabiju, nezabiju. No piči, proč já zrovna dostanu takový svině, vole, slabý? Konec. Ne, vole, to mrzky, vole. Slabý. No vole, tak vole, víš co, příště vyfasuješ damage, vole. Posranej, vole. Čemu ti jsou kryty, vole, když do toho Fortify vůbec neútočí, vole? To je prostě stračka. No. Možná. Dipper má síčko, ten to má dobrý, vole. Jde prostě spamuji věšky. Jak tam zaspamováno? No, mám prostě peněz jak svin. Nemám s tím co dělat. Tak ten Pierce, ty vole, tak to je na piču, no. Za 60 goldů. To ty žáby nějak procházejí, ale... No, teď právě, to je ten Pierce. Jasně, no. To je na hovno. Ty říkal, že máš nějaký infernále? Mám, to vidíš. Mika říkal. Je to jednoho tam dole. Plameného lorda, jsem myslel. Tím infernálem. Jo, takhle. Jde, přidávám se k tobě. Piči. To je na piču, vole, že to nemůžeš nějak kombinovat prostě, vole, dostaneš jeden typ běží a poser se, vole. Hory, protože udělaná sváně. Víš, proč je to ale na hovno? Protože, vole, tady nějaký kokutek, vole, si vezme prostě, vole, to, co je nejsilnější. A vyjebává s tebou, protože to zabíjí jako první.
Jenomže to musíš znát, no, ty Eldrin. No právě no. Protože víš co, on to tím vyjebává, protože on to dá tak akorát, a ostatní to prostě nedávají. Má zdarvo. To se dávám ještě. Ten, co, to, co máš žlutý, tak to jsem měl já minule. To je tak silný. Protože mám tolik peněz, už nemůžu spamovat, to se staví hrozně dlouho. Na to, že jich tam moc nemá, tak docela jako... Aby potřeboval více buildrů, aby to stihlo. No a zelený ten má nejlepší, no. To všechny je... Frost Wyrmové mají Pierce a tak, a pokud vím, počítaj se mi z draky. Má nejlepší, jo, zelený. Ten zelený to má nejlepší, no. To je to asi custom. Ne, Archo, Melej ne, prostě. Life of the Hero. To je to, zdá se mi to, nebo na vás fakt jdou sopky? Můžem zkusit, no. Jdou. Můžem zkusit i ten Hero of the Empire. To půjde. Proč Hero of the Empire nešel? Já nevím. Mám zkoušel ještě. Je možný, že šel. Jako mě to trošku prošlo, no. Tyhle, jsem to s tím jasný vůbec. Tak ten ví, no. On ví. Co? Ten zelený ví. No to fo, teď utočili věže? Jsi koko? Věže. Ne, jeden projde, ty stráč. Zelený. To je ono, ať mu to projde. Hajzlovi, no, do prděle, vole, kurva. Sakra, nic se mi prošlo. Tak jo, final run, to vypadá. Jsem jedinej naživu s tím zeleným, no. Mhm. No. Ale ten zelený prostě to hrozně moc. Ještě k tomu jde wavka pro něj, že? No, jo, to no. Je fakt, no. On vůbec nic nevíkl, to by už se to tam za chvíli rozeběhne, protože on už to zabil. No, final run. Takže už ti jdou další. A zase. No ten, máš pravdu, že ten Pierce je nejlepší, protože teď chodí jenom samej, že jo, dvakrát po sobě show light. Hmm, na mě to docela, třikrát, ale za sebou. To je docela ojet, ale jako svině. To si myslím, že tohle to by někdo fixnul, že by neměli dvě stejný po sobě, ne vole? Hmm, tak třeba pak půjde zase jiné dvě po sobě s těmi. No oni chodějí. Jo, aha, tak jsem se nevšiml, bo. Já jsem se nevšiml, vole. No ale tak to byla taková rozehřívačka, bo, že to je vždycky ta rychlá hra, tohle. Je no, to konuté na čas, jo, hlavně. Mhm. Jo, nevím, projdou, kurva. Ještě půjdou další, Miko, jedu, jdou další. To se nedám, já mám víc životu, než jsem dělal. Teď už jsi prděli, vole. No mě přibyli životy, nebo co, já myslím, že víc než a zrovna na tohle bych byl dobrý, vole, na hejlu. Co to je? Jaký Malfurion? Magic. Heavy no, heavy. Ale on ho teď zase rychle zabil. Vidíš, Blade, tady tu Blade vůbec dával. Možná, vole. A to ještě neskončilo, jo? Nejsem jistý. Jich bude 100, no, těch roundů. No, a co byl ten čas na hoře? No to já nevím. Ale čo, on už to taky nedává. Možná. Ne, neprojde. A já to nedávám, víc než on. Hejzel, ono to jde ještě tudy. Nebo no, běž, jen utíkejte, hoši, no, běžte. Za svobodu. Teďte, buďte svobodní. LOL. Něco prošlo, jo? Dva rychle, jo. No. To je všechno? Po co? Yep. Ne, ani. Ne, ještě vám to na tuto. Jenom to trvalo nějak. No, protože jste to ani jeden nezabil. Já to zabil teďka, ale... Jo, všechno, ale on to nezabil. Nemu to prošlo až nakonec. Jasně, no, to trvalo. Proto se neprosadila další wavka. Já myslím, že jich je 100. Nebo 80, teď nevím, ty vole. A, teď je Miková wavka, tady tu dáš mě v pohodě, ne? Snad jo. To je Fortify, ty vole, to bys měl vysypat jako v pohodě. To je Fortnite. Fortnite? Jo. Tak ty vole, zabij to, vole, okamžitě. Stát už než já, ale zráče. Co říkám, jestli u tebe se vůbec vyplatí stavit ty Firelordy, ty vole. Tyhle no, Firelordy jsou právě silný jako prase. Ta malinká má víc, ta má, malinká může dát větší damage než on, ty vole. Tak jo, no. Je pravda. Ale má větší range ten Firelord.
Stavět je na určitý místo, no. Teď se uvidí, jak hodně velký je laker je Nika. Jaký laker? No protože máš rozpětí 30 až 2530, ale... Jako jo, no. Prvě ty moje věšky jsou jenom o laku, no. Ale dostá to si pohledu. Mika má lak už jenom v tom, jak jí vyfasoval, vole. Ne, jsou tam i lepší. Hele, třeba ty s těma multishotama, jsou brutálně silný. Já nevím, na mě zatím působí ty jeho, protože mají hrozně takové jako... To je velký to nedávám. Myslíš toho zelenýho? Vůbec mě to líkne, no. Já jsem skončil asi. Ne. Tak ne. Ne. Shit. No, no. To byl hero armor, to nešlo rád.